Na našem venkově byla vybudována moderní obchodní síť spotřebních družstev. I na těchto krásných provozovnách však přirozeným stárnutím, povětrnostními vlivy i špatným zacházením vznikají závady, které potřebují včasnou údržbu a rychlé opravy. Dohlížecí výbory jsou si toho vědomi, a proto přebírají obchodní síť do socialistické péče a své pomocnou prací prodlužují její trvání a udržují její pěkný vzhled. Přebírání objektů do socialistické péče je projevem socialistického uvědomění a myšlení členů spotřebních družstev. Před holením elektrickým strojkem nezapomeňte použít pletěvou vodu Lavandon Electric. Působí okamžitě a holení je snadnější a dokonalejší. Lavandon Electric umožní oholit už dnes vousy, které by vám nerostly až zítra. Pečení bývalo v každé kuchyni celým obřadem. Začínalo to přípravou a kynutím těsta. Pokračovalo plněním buchet, koláčů, závinu, hnětýnek a jak se všechny ty pochoutky jmenovaly. No a pak se to strčilo do trouby a čekalo se, jak to dopadne. Většinou to dopadlo dobře, ale byla to práce na půl dne. Jenže kdo by dnes chtěl strávit většinu života u plotny? Moderní pekárenský průmysl nás zbavil té dřiny, ušetřil nám čas a nabízí nám jen ty dobroty. Zde jsou některé, dovolte, abych vás seznámil a pohostil. Miky, moderní moučníkový výrobek, tvarovaný do malých misek, alobalové folie. České buchtičky, přicházejí do obchodů v alobalové misce po 9 kusech. A můžete si vybrat, bývají tvarohové, povidlové, marmeládové, makové i s jinou chutnou náplní. Michalský koláč. Peče se na plechu nebo v alobalové misce a přímo přetéká náplní. Ať už makovou, povidlovou, marmeládovou nebo jinou. Věřím, že jste si vybrali a že jste byli spokojeni. A že tomu svému moučníku zůstanete věrní. Ať už u snídaně nebo jako zákusku, u šálku čaje nebo kávy. Dobrou chuť. Ústní vody zvyšují pocit čistoty a svěžího dechu. Ústní voda z Toma s výtažkem řepíčku lékařského má příznivý vliv na citlivé dásně. Ústní voda Fluora omezuje tvoření zubního kazu. Pravidelné užívání ústních vod zvyšuje úroveň ústní hygieny. Plynový průtokový ohřívač vody PO 370 slouží k rychlé a pohodlné přepravě teplé vody v domácnostech. Ohřátá voda se může rozvádět na několik odběrových míst. Otočením kohoutku se ohřívač samočinně uvádí do provozu. Ohřívač se připojuje pomocí odtahového potrubí na komínové těleso. Bezpečnostní termoelektrická pojistka zabraňuje unikání nezapáleného plynu. Výkon ohřívače nastavíte voličem příkonu plynu, teplotu vody voličem množství ohřívané vody.
Plynový průtokový ohřívač vody PO 370 na zemní plyn i svítiplyn vám nabízejí i bez hotovosti na účelovou půjčku speciální prodejny železářství podniků domácí potřeby. Z bohaté úrody můžete část výhodně prodat. Výkup ovoce a zeleniny pro drobné pěstitele a zahrádkáře organizuje obchod ovocem a zeleninou. Vykupuje za platné ceny podle jakosti a peníze ihned v hotovosti proplácí. Podrobnější informace dostanete ve všech výkupnách, ve vybraných prodejnách ovoce a zeleniny a v pobočkách Zahrádkářského svazu. Sacharin 110, klasické, syntetické, nekalorické sladidlo pro diabetiky. Pro diabetiky nebo pro ty, kteří nemohou či nechtějí sladit cukrem, uvedla Spolana na trh nové praktické balení syntetického sladidla Sacharin 110. Nové balení má zásobník na 60 gramů tablet. K němu je přiložena plochá krabička, která se snadno naplňuje. Tvar krabičky je vhodný do kapsy i do kabelky a manipulace s ní je velmi jednoduchá. Nové balení je nejen praktické, ale také ekonomicky výhodné. Vydrží několik měsíců. Sacharin 110 v novém balení. Druhotné suroviny, které už nepotřebujeme nebo které dosloužily, nepatří nikdy do popelnic nebo dokonce na divoké skládky, jezdíme tím naše životní prostředí a připravujeme se o miliardové úspory v korunách i devizách. Sběrné suroviny vykupují ročně od obyvatelstva 100 000 tun starého papíru a železa, desítky tisíc tun skla, textilu, barevných kovů a dalšího. Představuje to miliardové úspory našemu hospodářství a to jest nám všem. Druhotné suroviny patří jedině do výkupen sběrných surovin.